Cena za podporu společnosti MVP Grand Stadion. Hned po odmávnutí to vypadává na poslední bloku. Vůbec nechtěl rozdíl. Nakonec se ten pár rozdíl nepojímá. Ronaldo Kings ukáže na politiky. Nyní i Soči se dostává do tempa a přebírá na první pozici. Ronaldo King dále do toho Modrava. Modrava Flashpoint, motiv, druhá ve středu pole, byla zavírá Tauriel. Máme zahrávky, to je šatování, úplně půjdou za Lesík. Za Lesík, za Lesíkem je Žika, je i Příkop, Sustoči, Ronaldo King, Ronaldo Grava, Modrava, motiv Flashpoint, Mighty, Vita, Poetic, Poetic, Gris, Udar, Gryfkem, Ronaldo King, Ronaldo King, za lesem, Ronaldo King, dále Flashpoint, dále zbytek pole, který vede, Modrava, pole uzavírá stále Tauriel, Ronaldo King, to je na vedoucí pozici, na druhém místě dvojice Flashy Flashpoint, náležité oni Modrava, Mike, Poety, Motiv a Tauriel, to je nevzlouvali Poplerusko, živý plot, to je dát překážka kůzlu, Ronaldo King ze STK, Kamek, ale z vás kam čas ukážel a ruský na Soči ze STK, který jsou jim raz tak, jsou jim mačí, to je vedoucí dvojice, to je dále, náctví, zástupci, respektive svěřenci, které nerezistování, které nepojí na Mahiky, Vyhrá Tauriel, všichni plot pořadí, Ronaldo King, Soči, dále je tam Flashpoint Modrava, Mahiky, Motiv, Poetic na předposlední lici a Polesi dál, zavírá Tauriel, živý plot, bude pasáž po náměstí, směr prodloužený, tak si zůstí kovní, tak stále vedení, ale ty vedení jsou minimální. Tak si mají tak do dvou délek, možná tak poetik krátký dvě a pokud na tři délky. Na to třetí místo od konce. Ronaldo King stále v čele, už na druhém místě Modrava třetí dále, a to lehký pomáhá Mahe King. To je vedoucí pětice, za kterou následuje trojice Motiv, Tauriel a Poetik. Oni mají za sebou prodloužení, tak se to vypadá, že tempo se pomalu zrychluje. Je to asi očekávatelné, vzhledem k tomu, že oni nyní překonávají opět živý plot a přesouvají směří na Levandovi Vardy, čekají poslední tři překážky, které překážky skoky. Zavedeny stále Ronaldo King, který odvodil letní cenu do těch na druhém místě Modrava, dále Mahe King, které jsme na druhém místě, a je to Flashpoint, která se vypadá naopak na čtvrté místo. A máme zde motiv, dále Soči, Tauriel, ale to je to Poetic, potom Mahe King, který možná patří tak na favoritu tohoto rozdílu. Ronaldo King ale v tuto chvíli stále udržuje ten nářku zhruba dvou čtyřek, ale v tuto chvíli na postup na předposlední stupni zkupu odej přišel na rozdíl jedné délky se dotáhla do více svěřen trenéra rozepávání Mahe King a Flashpoint. V tuto chvíli Ronaldo King se zavede do jednoho do toho celé rovně, ale předpůsobí Mahe King knižku. Ta má pěkný progres a bude určitě se snažit zautočit na vedoucí pozici. A Mahe King, Ronaldo King, a na třetí pozici Flashpoint. Bude to Ronaldo King nebo Mahe King? Kdo z této dvojice bude mít nejvíce sil? Přece jenom koně jsou hodně od sebe. Ronaldo King, ukáže Matuskýk nebo Mahe King s jokem Janem Kratokvílem. Nakonec Ronaldo King na prvním místě. Mahe King na druhé pozici Flashpoint, Motiv, Tauriel, Modrava, Poetic je zadržen, Poetic je zadržen, ještě dokončuje Soči.